Dobrý den, vážení rodiče a milí hosté. Já vás tady vítám po 3 letech na zahradní slavnosti. Předtím nám to koronavirus nedovolil, takže dnes nám vyšlo krásné počasí. Vítám vás tady a první vystoupí dnes mateřská škola, potom základní škola a já vám přeju, abyste se nám tady neuvařili tady v těch lavicích a aby se vám představení líbilo. A děkujeme, že jste přišli. Almužna lepší než ruky, je byla dvojmužná, oslý má zub. Ti na to s ortelem, nechci se moc, ať se s tím poberem, než bude noc. Ať se s tím poberem, než bude noc. Co mi to zrazilo na čele? To bude asi pot. Není to příznak choroby? Ale drby, pot je zdravá věc. Žízním, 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 ať to krásně vyzní. Žízním, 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 ať to má. Ten šmuň. Co mi to děje na ruce? No, jestli oni to nebudou mozoule. A není to příznak choroby? No, kdepak. Mozoule jsou zdravá věc. Není to náhodou práce? A bychom se rádi na tomto místě rozloučili s našimi předškoláky, kteří půjdou 1. září do školy, někteří půjdou tady u nás ve studenci, někteří jdou jinam. Každopádně vám přejeme, ať se vám ve škole moc líbí a ať si na nás taky vzpomenete. Bylo to tu fajn. Tak Adámek, Karásek. Julinka Albrechtová.
Markétka Hošková. Ondrášek Zacha. A Fanda Plodík. Tak děkujeme, tak děkujeme tatínku.
Mariánko, Mariánko, Mariánko má, zaváž mi šáteček na uzle dva. Zaváž, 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 dítě zlatý. Učitelkám, paní vychovatelce a paní učitelkám ze školky, paní učitelkám ze školy za to, že to pro vás dnes takhle pěkně připravili. Doufám, že jste se hezky bavili a za rok se budeme těšit na shledanou.
měl a látku nedohnal. Já budu asi pít, tak čert, aby to vzal. Musel jsem prát a doma pomáhat. Ještě tři dní, nechci se vymlouvat. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevině. Tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne.